Eliška Mocková je študentkou 5. ročníka prvej lekárskej fakulty Univerzity Karlovej v Prahe. Už 4 roky vyráža ako dobrovolnička ošetrovať ľudí bez domova, ktorí žijú v pražských uliciach. Je súčasťou vedenia spolku Medici v ulicích, ktorý funguje vo všetkých 5 mestách v Česku, kde jsou lekárske fakulty. Ako vyzerá ich ošetrovňa na ulici? A čo najčastejšie liečia? Aj o tom v hovoroch od mikrofonu zdraví Tatiana Čabáková. Hovory s inovátory. Eliška, vítejte v hovoroch. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vy jste ma upozorňovali, že nemám používat slovo liečia. Hned jsem ho povedala v úvodě, že mám používat slovo ošetruju. Takže co nejčastěji ošetruju, tam má být. Co nejčastěji naj ošetrujete, teda mimochodem, když už jsme pritom? Mm -hmm. uh, my neléčíme, my nejsme lékaři, ale jsme pouze studenti medicíny a jiných zdravotnických oborů. A s čím se nejčastěji setkáváme, tak bývají různé chronické rány, třeba takový ten pověstný bercový vřet, který znají úplně všichni, ale velmi často se setkáváme i s infekčními onemocněními. Nyní zrovna řešíme i respirační onemocnění velmi často a v zimních měsících bohužel také dost často se setkáváme s omrznenami a jinými onemocněními způsobenými právě chladem. Keď prejdem od vašich klientů k vám, pamatáte se ještě na vaše dojmy z celkom prvej služby? která byla teda někdy před čtyřmi rokmi. Mm -hmm. Pamatuju, asi na ně nikdy nezapomenu teda, protože na mě to udělalo obrovský dojem. A to jsem byla v druhém ročníku, na začátku druhého ročníku, kdy se mi podařilo přihlásit se na ošetřovnu, protože na ty pozice těch mladších mediků je docela velký přetlak, za co jsme strašně rádi. A když jsem tam přišla, tak jsem vůbec nevěděla, co o toho očekávat. Protože tam určitě i z mé strany byly takové ty předsudky vůči lidem bez domova. Ale když jsem tam přišla, tak jsem asi nikdy neviděla větší vděk za tak maličké věci, jako je třeba jenom poskytnout náplast nebo si jenom s tím člověkem popovídat, což pro ně prostě znamená hrozně moc. A myslím si, že i tenhle ten lidský přístup, který my jim právě můžeme nabídnout, je hrozně důležitý. A myslím si, že tohle na mě udělalo obrovský dojem a už jsem v podstatě o tamtud neodešla. Ten první prvý dojem byl, aký, keď jste tam přišli? Když jste se tam postavili s těmi staršími kolegami na to město? Mm -hmm. Určitě asi nervozita. Na začátku docela vyhrávala, protože ještě tím, že jsem byla v druhém ročníku, tak jsem vůbec nevěděla, co očekávat. Spoustu těch základních onemocnění jsem vůbec neznala. Já jsem teda předtím pracovala ještě jako sanitář na chirurgii, což pro mě byla docela jako velká pomoc. Ale byla jsem prostě mladý medic, který vůbec nevěděl, co čekat. Takže určitě nervozita, ale i díky skvělým starším kolegům, kteří tam se mnou byli, to po chvíli opadlo a už to byly jenom pěkné pocity. Eliška, já jsem se byla pozrieť na vašu práci minulý týden na jednom z vašich čtyroch z které máte po Prahe, konkrétně při stanici Metra Vltavská bol práve mrazivý aprílový večer. Začínali ste o pol <laughs> v 8, Bola naozaj zima. Už na vás čakali vaši klienti. A na mňa urobilo silný dojem, keď tam začali klienti odhaľovať svoje zdravotné problémy. Jako pre mňa, ako pre lajka, nezdravotníka, to naozaj nebol pekný pohľad na rôzne rany. Vy už ste tu hovorili, čo ošetrujete najčastejšie. S čím prichádzajú a Větě jim pomoct a s čím přicházejí a nevětě jim pomoct? To je velmi těžká otázka a asi s čím my jsme schopni jim nejlépe pomoct a edukovat je, jsou právě nějaké chronické rány, s kterými chodí i nejčastěji. Náš hlavní cíl je to i, abychom my je v podstatě edukovali v tom, jak oni sami se mají i o ty rány starat a dát jim nějaký návod. A v tom si myslím, že máme asi největší úspěšnost ale potom jsou prostě onemocnění, s kterými my si nevíme rady a jim nemůžeme pomoct v těch podmínkách, v kterých jsme a to potom odkazujeme ty lidi na zdravotnických zařízení nebo k paní doktorce Pekárkové na armádu z A máme velké štěstí v tom, že máme spoustu dalších spolupracujících organizací, na které se můžeme obrátit, ať už když ty lidi trápí nějaké psychické problémy nebo mají nějaké sociální problémy, Tak je můžeme odkázat dál a v podstatě je takhle dále síťujeme. A to znamená, že je pro nich šance, že najdu někoho, kdo jim pomůže z těch profesionálních lékařů? Určitě, určitě šance je. Máme to štěstí, že tady v Praze máme dvě praktické lékařky, které, s kterými spolupracujeme a kamu můžeme odesílat právě naše klienty. A určitě pokud z jejich strany je zájem, tak určitě je způsob. Liška, aká je vaša zkušenost? Chodí za vámi v momente, keď je to naozaj akutné? Ako jsem tam viděla, například jste prevezovali alebo čistili bercové vredy, různé naozaj zápaly na nohách, nevyzralo to pekne. Alebo za vami prídu aj v momente, keď sa něco len začína javiť nějaký problém, že jsou taky predvídavejší. Já si myslím, že tohle strašně záleží člověk od člověka, protože někteří lidé se třeba za ty svoje problémy stýní. Takže možná doufají, že to přejde a přijdou už s těma zanedbanějšíma ránama. Ale dost často se i stává, že přijdou lidé, kteří mají nějaký problém teprve v zárodku a můžeme ho potom začít nějak jako lépe řešit. Ale tohle bych řekla, že prostě záleží člověk od člověka, jestli o nás ví, jestli si k nám najde tu Věru. Vy jste tu spomenuli už Armádu spásy a paní doktorku Pekárkovou. Já vím, že vy pracujete na Armádě spásy jako sestra, mm -hmm. takže tato problematika je vám vysloveně blízka. A docela ano. Já díky tomu, že jsem se dostala do vedení mediků na ulici, tak jsem potom měla příležitost přihlásit se do výběru praktické sestry, praktických sester pro armádu spásy, takže pod paní doktorkou Pekárkovou jsme právě tři medici jako praktické sestry a pomáháme právě i s převazy a tak. Takže někdy se nám dostává, dost že právě i ty klienty, kteří k nám chodí na ty ošetřovny, ty terénní s mediky na ulici, tak je potom výdám právě i na těch terénních stanovištích armády spásy. A čo vám dává ta práx na armádě spásy, jako v pozici sestry? tak určitě se tam člověk učí dobře komunikovat s pacienty. A to si myslím, že mi dávají i medici na ulici. Prostě takový ten nesoudící přístup k pacientovi, protože každý je jiný. A určitě je tam i praxe, taková ta, co by si představovala většina lidí z převazy a tak, ale za mě asi tu největší přidanou hodnotu má prostě komunikace s těmi lidmi. Když se vrátím na zástavku metra Vltavská, mm -hmm. tak vy tu hovoríte o komunikaci s vašimi klientami. No, Boli tam rôzni. Já ja jsem vlastne sa s nimi tiež púšťala do rozhovoru. zjišťovala jsem, či vás poznajú, či tam chodia pravidelne. Tak niektorí odpovedali ako televízne hvězdy Všetko. A niekto mi povedal: "Áno, nie." A vyslovene bolo vidno, že teda asi nemajú velmi dobrú náladu alebo boli minimálně nekomunikatívni. Tak s čím sa stretávate vy v komunikaci s vašimi klientami? A zase, každý člověk je úplně jiný. Takže někteří jsou velmi rádi za to, že si mohou s někým popovídat. Takže potom dost často a to naše působení tam je více o tom, abychom my si s nimi povídali. A nějaká taková trošku jako psychologická intervence, kdy prostě jenom vlídné slovo je pro ně někdy důležitější než to jako samotné, samotná pomoc s ošetřením. A někteří určitě nejsou tolik komunikativní, ať už je to z toho, že mají špatnou zkušenost a ještě si nenašli důvěru ke zdravotníkům, a nebo prostě je to bolí, není jim dobře což je někdy jako s těmi jejich věcmi, které je trápí docela pochopitelné. Ještě stále zostanem na stanici Vltavská. Tam jste mě překvapili tím, že jste opakovali a tu u nás na ošetrovní a u nás na ošetrovní a já ja jsem si stále to slovo spájala s nějakou místností a nie s murikom pri frekventovanom chodníku, kde ste mali rozložené svoje potreby zdravotnické. Ako teda vyzerajú Většinou ty města, kde vy ošetrujete, Zkuste to popísať pro posluchačů. Mm -hmm. uh, asi bych je rozdělila na dvě základní, na vnitřní a vnější ošetřovny, kde to slovo ošetřovna pro nás je jenom pracovní název. Je to prostě to místo, kde my pravidelně chodíme ošetřovat, chodíme pomáhat. A vnitřní ošetřovny uh, máme pravidelnou ošetřovnu u pana doktora Pěnkavy na Praze 1. A potom máme vnitřní ošetřovny v rámci zimních humanitárních opatření, které teďka už skončily. A to je asi to, co si většina lidí představuje. To je prostě nějaká místnost, kde máme své nějaký svůj vozíček s ošetřovatelským materiálem a výhoda je tam, že tam prostě teplo. Nefouká tam, neprší, což jsou ty hlavní nevýhody toho, když je člověk venku, Co jsme si mohli právě na té vltavské zkusit, že nebyly úplně zrovna dobré povětrnostní podmínky, Užili když jsme, jsme tam byli. <laughs> a ale zase ty a terénní ošetřovny, kam chodíme, tak a, my spolupracujeme s dalšími organizacemi. Zrovna na té Vltavské jste i vy mohla vidět, že tam byli dobrovolníci ze Sant Egidio, kteří těm lidem rozdávali jídlo. Takže i díky tomu tomu je tam těch lidí vždycky větší množství. A třeba právě ani o nás neví, takže si jdou jenom pro to jídlo a potom vidí, že jsme tam taky a třeba za náma zajdou. A to stejné takhle ošetřovna, zase pracovní název, je na Čerčilovo náměstí, kde každou neděli společně s Food Not Bombs tam a trávíme každé odpoledne. A Food Not Bombs opět rozdávají jídlo, takže je tam i díky tomu, tomu velká koncentrace lidí. Vy fungujete navzdory akémukoliv počasí právě v těchto městách vonku čo robíte keď prší, keď sneží, to ešte asi v pohode, to môže byť aj trošku romantické, ale keď naozaj je je leják alebo sú mrazy, tak máte tam, viete si vytvoriť nejaké podmienky pre seba aj pre vašich klientů, aby ste tu prácu naozaj mohli robiť. Mm. Uh, ses s těmi bohužel nic moc udělat nemůžeme, s těmi povětrnostními podmínkami. Nějaké stany? A, ne, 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 stany vůbec nestavíme, ne. A pokud prší, což za mě teda osobně je asi ta nejhorší varianta, která může nastat, protože najednou všechno úplně, co máme s sebou, je promáčené, tak se snažíme ty lidi vždycky posadit pod nějaký přístřešek, aby jsme nezavázeli veřejnosti, aby tam bylo co největší soukromí, ale aby prostě aktivně na ně nepršelo a nám na ty věci. A Se sněhem a mrazem jsme úplně v pohodě zvyklí pracovat a to není takový problém. Prostě my počítáme s tím, že bude zima, bude sněžit, takže se prostě teplo oblečeme. Vezmeme na sebe několik vrstev, každý by měl mít ve výbavě nějakou tlustou zimní bundu a, a jdeme tam, protože ti lidé a, jako naší pomoc potřebují a my nechceme zklamat tu jejich důvěru, že by jsme tam nepřišli, i když oni s tím počítají. Jakože prší, tak medicíně přijdu, nebo prší. <laughs> no, to by bylo nevhodné. <laughs> no. Rozumím. Vy ošetrujete na veřejných priestoroch, aj na té Vltavské chodili okolo vás ľudia. Sledujete reakcie bežných lidí okolo idoucích, alebo na to nemáte vůbec kapacitu? Já si myslím, že na to nemáme kapacitu. To se mohla i vidět na tom začátku, když jsme tam přišli, tak tam najednou bylo kolem 30 lidí hloučku, kde minimálně 15-20 stálo přímo u nás, že něco potřebovali a tvořili takovou frontu a myslím, že jsme dost vytížený na to, aby jsme se ještě koukali kolem, ale nikdy jsme se nesetkali s nějakými jako špatnými ohlasy jako veřejnosti. Párkrát se nám stalo, že za námi někdo přišel a zeptal se, kdo jsme a co děláme, tak to se vždycky snažíme vysvětlit, ale že by jsme se setkali s nějakými vyloženě jako negativními odezvami, tak to se mi ještě nestalo. Hovorí host v hovorech Eliška Mocková, členka spolku Medici v ulicích. Posloucháte hovory s inovátory. Speciál Tatiany Čabákové s mladými lidmi, kteří aktivně mění svět kolem sebe. Najdete ho také na webu plus.rozhlas.cz nebo v aplikaci Můj rozhlas. Eliška, z rozhovoru s lidmi, kterých jste ošetrovali, mi bylo jasné, že se k vám vracají opakovaně to bylo zaujímavé, protože ja som sa ich pýtala a odkiaľ viete, že sú tu, a oni se tak na mě nechápavo pozerali a hovorili: "No, ale veď my tu už chodíme roky k ním, tak jsem pochopila, že oni vás poznajú, nepoznala uh -huh. som vás ja. Dá sa hovoriť o nejakom vzťahu medzi vami, keď k vám chodia opakovaně?" Tak určitě a my se snažíme vždycky, aby ten vztah byl profesionální, ale ti lidé vždycky, když chodí pravidelně, což máme právě několik takových lidí, kteří pravidelně jdou vždycky na výdej toho jídla a jdou, když mají nějaký problém za námi, tak už nás znají a znají ty tváře, neznají naše jména, ale ví přesně, že tam jsme právě třeba v úterý na Vltavské od 7.30 a že se na to mohou spolehnout. A už je to potom i takové příjemné, že právě potom, to jste mohla i vidět, že říkali právě, jo, vás jsem viděl zrovna tři dny zpátky na Čerčiláku, hele, no mně se to zlepšilo, prostě je to najednou prostě úplně super a že má člověk i trošku tu zpětnou vazbu. V tom vidím velké pozitivum. Vy tam nielen ošetrujete, ale já ja jsem viděla, že tam chodili aj mladé ženy pro menštruačné balíčky, které obsahují okrem hygienických potřeb i například spodné prádlo. Kto financuje nákup týchto balíčkov a samozřejmě i toho zdravotnického materiálu, uh -huh. který potřebujete ku své práci. Uh -huh. Tak tyhle ty úžasné balíčky, které my máme s sebou máme díky společnosti Sola Pomáhá, s kterou my spolupracujeme a právě celý tým Soli vytváří tyhle ty balíčky a dává je nám potom a nejenom nám k distribuci mezi právě ženy, které jsou třeba na ulici nebo si nemůžou dovolit tyhle ty pomůcky, které jsou jinak velmi drahé. Takže tohle není naše práce, to si nemůžu přivlastnit, ale ale tohle je díky spolupráci právě se Solou, kterým strašně moc děkuju. Je o ty balíčky zájem. Viděla jsem to. Velký, velký zájem, protože a pro ty ženy na ulici, které si nemůžou dovolit hygienické pomůcky, už jenom to, že dostanou právě balíček, kde mají kromě kalhotek, tak tam mají i vložky a jenom mokré ubrousky, tak už to je obrovská pomoc a Toto je sola, ale máte vy nějakých svojich pravidelných donorů, kteří vlastně vám financují ten materiál, který vy používáte a potom je rozdáváte, jako jsem viděla? Mm -hmm. My jsme neziskový spolek, takže veškeré finance, které máme, tak získáváme právě od dárců a máme právě i několik pravidelných dárců a všechno je dohledatelné na našem transparentním účtu. A právě ze všech těch financí my právě financujeme nákup ať už ošetřovatelského materiálu, anebo právě i tisk letáčků, které rozdáváme těm klientům, aby věděli, kam se obrátit v případě nějaké nouze. A případně ještě školení našich, našich členů, takže všechny tyto peníze jdou vždycky na dobrou věc. A poznáte svojich donorů, alebo jsou to naozaj pre vás anonymní lidi, kteří Podporuji vaši prácu vzdělaně. Mm -hmm. Některé známe osobně určitě. Ale spousta lidí se rozhodne, že nám daruje ty peníze jenom, že se o nás doslechly a ta naše práce se jim líbí. Za co jsme taky strašně vděční. A mm, teďka, když jsme dělali vyúčtování, tak právě jsme koukali, že máme spoustu nových dárců a ono i pár korun strašně pomůže. Máte přehled o tom, kolko, tak. Ročně větě spotřebovat na zdravotnický materiál a jiné pomůcky a potřeby penězí? To bude teďka velmi hodně hrubý odhad, za ten se omlouvám. A ještě každá pobočka, my tím, že máme více poboček, to má jinak. A já za. Prahu a odhadem tak na jeden nákup ošetřovatelského materiálu, který nám vyjde na tři měsíce, tak stojí většinou kolem 30-40 tisíc. Takže kdyby to bylo těch 40 tisíc, tak krát čtyři plus vždycky ještě nějaké ty další věci kolem, jako je tisk těch letáčků a tak dále. Já jsem viděla, že vy k vašim klientom pristupujete veľmi civilne, neautoritativně, empaticky. Dokážu vám oni vyjadriť svoju vďačnosť? Alebo ako to vyzerá vlastne, keď ich doošetrujete? Čo tam na konci nástava? Určitě, oni si dost často chtějí i povídat, protože velmi často oni nemají třeba dostatek toho lidského kontaktu, aby si mohli, i kdyby si měli jenom někomu postěžovat nebo říct, co je trápí. Takže právě někdy dost často řešíme to, že tam je velmi dlouhá řada, ale ten člověk si chce povídat dále. A určitě prostě obrovský vděk i za naprosté maličkosti. Tam člověk může udělat velké věci už jenom s tím, že prostě dá jako někomu jinému náplast, protože se mu odloupl nehet a jeho to strašně trápí. Máte aj zkušenosti, na které byste radši zabudli? To já asi nemám. Já na každou ošetřovnu, na které jsem byla, vždycky vzpomínám velmi dobře. Já jsem se nikdy na žádné ošetřovně necítila v nebezpečí, nebo že by se tam stalo něco, co bych chtěla ráda zapomenout, takže za sebe já naštěstí tuto tu zkušenost vůbec nemám a prostě na všechno vzpomínám velmi dobře. Pro mě tam byla taková zajímavá situace, že jsem tam stála, pozorovala jsem chvíli vašu práci tak pasivně a přistupil ku mně jeden váš klient, kterého jste ošetrovali a opýtal se ma, ty jsi těž na ulici? Tak to mě prekvapilo, že jsem vyzerala jako člověk, který <laughs> může spávat na ulici. Ale tím chcem povedat to, že byl velmi komunikativní. takto to jsme zapriadli rozhovor hmm. spolu. A dozveděla jsem sa v skratke o něm všetko. Takže verím, že vy, keď prejavíte záujem, tak ty příběhy tam počúvate. Určitě. Spoustu... Za tu dobu, co tam jsem, jsem slyšela spoustu příběhů, kde... Každý uh, byl velmi zajímavý, některé byly hrozně smutné, ale některé potom ve finále, když ti lidé chodili dále, tak dopadly velmi dobře. Že jsem i u několika klientů, jako už potom, slyšela, že se jim daří dobře, že s pomocí sociálních pracovníků se dokázali dostat pryč z té ulice a nebo se dostali do asilových domů. Takže ten příběh má ve finále i pěkný konec. A to je velmi povzbudivé. Však. Určitě, určitě. Medici na ulicích vznikly v roku 2015 a zaujímavé je na něm to, že na tomto spolku, že jeho členská základňa se neustále obměňá, protože studenti ukončují študium. Ako je to s novými členmi? Je záujem o prácu s lidmi bez domova mezi študentami medicíny? Myslím, že je. Myslím, že je veliký a jsem za to hrozně ráda. My každý rok na každé lékařské fakultě pořádáme i nábory, kde těm studentům, těm novým, kteří by měli zájem o to se zapojit, právě prezentujeme, co děláme. Snažíme se trošičku zbořit ty předsudky, které pořád jako ve většinové společnosti rezonují. a, pardon, a vy ano. to už druhýkrát hovoríte slovo předsudky, předsudok. Tak o jakých předsudkoch hovoríte? Třeba asi ten nejčastější, s kterým já se osobně setkávám, je, že uh, ti lidé, kteří jsou na ulici, si to vybrali sami, že tam prostě chtějí být. A to i z mnoha studií, které proběhly, takže je to evidence-based, je dokázáno, že kdyby ti lidé měli příležitost a mohli, tak by určitě si vybrali bydlení oproti tomu, aby byli na ulicích. Takže to je jeden predsudok. J Jsou tam ještě nějaké jiné, s kterými se vystretáváte u uh, vašich kolegů, studentů? Uh, u studentů asi konkrétně ne. Myslím, že tohle je takový ten hlavní. Potom spíš u širší veřejnosti, když jsme si o této problematice zjišťovali víc, tak jsme naráželi právě na různé další, je jich docela mnoho. My jsme kvůli tomu i na našich Instagramových a Facebookových stránkách udělali kampaň Bořiči mítů, kde se můžete všichni podívat, jsou právě všechny ty nejčastější předsudky a jsou zbořené, jsou tam právě evidence-based důkazy, že to tak vážně není. Takže právě i proti tomu my se snažíme bojovat, aby na ty lidi bylo nahlíženo i s úctou a respektem. Takže já ja jsem vás prerušila v momente, uh -huh. kdy prebieha ten nábor a bavíte se o těch předsudcích. Ano. Uh myslím si, že většinou každý rok přijde i klidně 100 nových členů. A to obměňování je tam důležité, protože velmi často prostě se stane, že i člověk ve vedení už je potom v šestém ročníku a ve spolku končí už i kvůli časovému vytížení, které je a na, které potom na ně nakládáno v práci a musí být teda jako tento člověk nahrazený někým jiným. A to se nám velmi me hezky dáří. A i mladí studenti mají o spolek velký zájem, což je vždycky strašně pozbudivé. A tím, jak já už jsem tam dlouho, tak právě vidím i, ti, kte i ty, kteří přišli jako úplně nováčci a teďka už jsou na pozici zkušených a dokonce se uvažuje o tom, že vezmeme do vedení. Takže... Ako připravujete kolegov na prácu na ulici na těch stanovišťách, které mm. len si tam ty svoje tašky a nemají tam teda rozhodně žiadne pohodlíčko a, a vůbec na ten kontakt e, e, s lidmi, kteří žijí na ulici? Uhum. A když chce jít někdo na ošetřovnu poprvé, nikdy nebyl, tak důležité je říct, že tam nikdy nebude sám, že vždycky sede v týmu studentů, kde vždycky někteří z těch studentů jsou právě ti zkušení, ty starší, kteří jsou velmi dobře seznámeni s chodem ošetřoven a jak to obecně probíhá a jaké jsou ty nejčastější problémy, s kterými se tam setkává. Takže vůbec není vyvíjen nátlak na to, aby ten mladý student, který tam přijde a musel, Hnedka něco něco dělat, může klidně přijít a jenom se koukat. A vždycky jim i rozesíláme informace s ošetřovatelským manuálem, kde, je pra, kde jsou právě informace k těm nejčastějším věcem, kterým se setkáváme, a co se s tím tak jako obecně dělá. Takže vždycky se mohou i připravit, ale upřímně ta. Praxe je stejně vždycky úplně jiná. Mě taky úplně nepřipravil nějaký ošetřovatelský manuál na to, co mě čeká. Tak v čem bylo, bylo to vaše největší překvapení oproti manuálu a té praxi? Určitě jsem byla velmi překvapená z toho, jak i ty rány, s kterými na mojí první ošetřovnu třeba ti lidé přišli, byly velmi zanedbané oproti tomu, co já jsem byla zvyklá výdat na chirurgii, kde byly ty rány už samozřejmě čisté, zaléčené, tak tady prostě to byl takový extrém. Mně to přišlo velmi extrémní vůči tomu, na co jsem byla zvyklá. A to jsem si myslela, že jdu docela dobře připravená, ale i tak mě to překvapilo. A určitě jsem byla velmi pozitivně překvapená z toho, jak vstřícní ti lidé jsou a jak hnedka chtěli vyprávět a když zjistili prostě, že je tam někdo nový, tak mu hnedka chtěli právě vyprávět ten svůj příběh a povídat si. A to bylo prostě kouzelné. Čo se týká těch rán, tak vy vlastně vidíte možno rany v horších fázách jako lékaři na ambulanciách? A, těžko říct. A my se snažíme právě spolupracovat i s širokým množstvím zdravotnických zařízení. Takže my nejsme lékaři, takže my těm lidem nemůžeme poskytnout tu péči a ten komfort, který mají v těch zdravotnických zařízeních. My jsme jenom takový můstek. My můžeme říct, jak se o to starat, můžeme je k tomu navést a můžeme jim pomoct jako s tou první pomocí, s tím prvotním ošetřením, ale určitě nejde vynechat jako Práci, jako v, ve zdravotnických zařízeních. To v žádném případě nejde. Ale většinou a dost často se nám stává, že ty rány, které vidíme, tak my býváme i dost často ti první, kterým to kdy ukázali, že se brali tu odvahu jí to ukázat. Takže ano, potom ty rány bývají jako velmi zanedbané a velmi špinavé. Já jsem to viděla. Naozaj to byl to bol, mě, mě pekný pohled. Když se vrátím k medikom? pýtáte se na jejich motiváciu, proč chcú robiť tuto prácu. Já myslím, že vždycky jedna z těch hlavních motivací, s kterou tam první jdou, je, aby si osvojili tu komunikaci s pacientem, protože i když se nám naše fakulty snaží v co největší míře zprostředkovat tu praxi, tak a i tak ne každý cítí, že jí je dost. A právě ta komunikace s pacientem je naprosto zásadní pro práci lékaře a to je zrovna něco, co my si můžeme v podstatě trénovat. Takže Myslím si, že tohle bývá dost často i ten první impuls, proč tam ti studenti chtějí jít. Ale potom, co hlavně slýchávám, je, že to, že mají pocit, že udělali něco dobrého, že mají pocit, že někomu pomohli. A i přesto, že to je nějaká úplná maličkost, tak mají ten pocit, jako dobře odvedené práce. Já jsem se vášho kolegu, který tam byl, proč se přidal k medikom na ulici lebo ako prvák by ešte nemal dlho možnosť niekoho reálně ošetrovať. To bola jeho odpoveď. A tak týmto spôsobom vlastne prišiel k nejakej mm. praxi, aj keď ta prax teda bola pri takých těžkých jako mm -hmm. ťažkých ranách. Čo vám okrem týchto praktických skúseností dává ešte práca na ulici? A určitě nám dává to, že se seznamujeme i s celým tím sociálním systémem, který funguje v České republice. Jsme navázáni na spoustu dalších služeb, takže pro mě třeba do budoucna budu vědět, kam člověka s kterým problémem odeslat nebo říct mu, na koho se obrátit, ať už je to na nějakou sociální službu nebo tak. Eliška, a vidíte nějaký rozdíl? albo líčí sa se podle vás medicí, kteří pracují pro lidi bez od tých, já ja by som dala do úvodzoviek normálních, kteří o tuto prácu nemají záujem, nějaké vnutorné by som tak smerujem k tomu. Já to bych určitě neřekla. Já si myslím, že jenom to, že prostě uh, člověk nešel na tu naší ošetřovnu a uh, nesetkal se s těmi lidmi, ho dělá jiným doktorem, to v žádném případě. Ale spíše to v tom, že ti studenti, kteří asi jdou k nám, mají potřebu ještě nějak jako prohlubovat, třeba ty komunikační znalosti. Ale určitě bych neřekla, že se nějak jako liší lékař který vyšel medicínu, aniž by byl v našem spolku a lékař, který vyšel a byl. Myslím si, že tam jako v tomhle tom zásadní rozdíl není. U nás možná je rozdíl v tom, že my víme, jak k těmto lidem lépe přistupovat, na co se v té komunikaci zaměřovat a určitě právě to, kam je třeba odeslat a na koho nasíťovat, aby nepropadali tím systémem. Já bych vás poprosila na závěr, či byste se s nami podělili o, s nějakým nejzásadnějším zážitkom nebo zkušeností z této vaší práce? Pro mě asi úplně nejintenzivnější zážitek, který já jsem měla, bylo, když za mnou přišel pán a že mu není dobře, že má problémy s játry a začal mi přímo přede mnou zvracet krev tak to bylo docela děsivé a to bylo i to, že já jsem věděla, že s tím prostě my nic neuděláme, takže jsme volili právě záchranou službu a předávali jsme ho záchrané službě, ale to bylo velmi intenzivní, to bylo asi jako nejintenzivnější zážitek, který já jsem měla, protože jenom to, co my jsme byli schopni mu jako nabídnout, byla ta jako případná jako první pomoc, ale jenom čekat prostě na záchranku a předat ho. To, to, bylo pro mě asi úplně nejděsivější, že tam byla i taková trošku bezmoc, že my s tím určitě jako nic neuděláme a jenom se musíme snažit udržet toho člověka v nějakém komfortu. Tak to je silný zážitok. Silný, ale bychom jsem povedala z těch negativních a nějaký silný, pozitivní, aby jsme to zakončili něčím. měli jsme paní, která teďka už k nám nedochází, ale a předtím byla velmi pravidelnou klientkou, my jsme ji všichni znali a, a my jsme jí pomáhali a s tím, jak má léčit právě ten svůj bercový řet a on se zaléčil, sice po velmi dlouhé době, asi po dvou letech, ale zaléčil se a ona potom na poslední ošetření, u kterého jsem zrovna byla já, mi přinesla Takovou plastovou tašku hezkou s kytičkama A právě, že mi chtěla dát nějaký dárek, že nám chtěla poděkovat, že si můžeme vzít tuhle tašku, kterou ona má hrozně ráda, a si ji schovávala, a můžeme v ní třeba nosit ten ošetřovatelský materiál a tak. Tak mi to přišlo hrozně hezké, protože mi bylo jasné, že tohle je něco, co je pro ní velmi osobně důležité. A i když je to maličkost, tak pro ní to má obrovský význam. Eliška, já vám velmi pěkně děkuji za váš čas a energiu, kterou venujete svojej práci dobrovolnické. Já ja si ji velmi vážím. Hostkou v hovoroch byla Eliška Mocková, členka spolku Medici v ulicích. A od mikrofonu se loučí Tatiana Čabáková.